Kanye West je sice možná drsňák, ale myslí na mládež a její budoucnost. Rapper připravil 10-týdenní program, ve kterém se riziková mládež bude zdarma učit hudební tvorbu a produkci. Program je pro lidi od 15 do 24 let a ti se během kurzu naučí nahrát a vydat svoje vlastní hudební kousky.